David, que não? Dobrej. Spousta IS6. Tak uvidíme, jak tenhle tank je OP, jestli je opravdu vůbec nebo vůbec. A tím, co si stěžovali, takže mám tady jako prochází úplně jako papír. Co mám dělat? Zabít tank do 3 minut. Kolik to má alfů? 320. Kde je ten balkón tady? Zase ty FPSka. To je krása. Nějaký extra rychlý to není. Co to je? Je šestka, je šestka. A žárovka funguje jako vždy. Nabijeme hečka a rozmrdáme ho hečkama. Můžeš si dělat size creepy, jaký chceš, hečka ti to vysvětlí. Jenom škoda, že jich mám tak málo. No, budeš na treku. Jo, všichni mě střílejte. Ještě jak ty hečkem. No jo, je šestko, prosím tě, vypadni. Aha, já jsem na ránu, super. Na ránu hečkem. Jo, když si člověka fokus na Artina, jak to jde? To super. Ti naši mnímandi tam taky, kdyby se rozjeli se mnou, tak by to bylo vyřešený. Ale ne, bojíme se, bojíme. Tak zase úplně OP ten tank asi není. Co to já? Zkusíme Petna, když se mi tady ten trapak vrátí. Nazdar, Andrej. Bezarcky, no sláva, kdyby ta nebyla ta baťácká Artina, tak by to bylo super. Taky nechápu, proč stříjí po mě, když tam všude svítí tanky, ale... si člověk nevybere, no. Stovečka v ignoru. Reportiček. Sportovní chováníčko. Branislav 1, 2, 3, 4.
Tak kam pojedeš ty, rajčáku? Jde se mnou vůbec něco nahoru? Nebo se to všichni schovat dolů, jak retardí? Tak tam asi nic nepojede. Tak pozoruju. Na střed taky nic nejelo. Dobrá práce, idioti. O tom žádná. Ta žárovka už mě začíná pěkně srát. Že nefunguje. Jako fakt super, když se šest tanků zakempí dole, jo. A to potaháte, chlapci, vyloženě. Amorek, střelec, všichni jo. Je sedmička, super. Jsem vyloženě spokojený s tímhle týmem. Ty máš APCR, ty se neptáš. Je nějaká běžná. A tank úplně bezvýznamné, něco řeší. Jo, 6-2, tak to začíná velice dobře dneska. Dobře, ty a. GG. To fakt super. S tímhle týmem. GG retard, co vole. Jo, daří se, daří, daří, daří. To vypadá, že se asi vyloženě naseru. No, reálně tam něco takového pozlaceného. Vysvětlíme jim to. Takže tu se můžu vysrat. No jo. Tak pojďme, někoho zabiju v prvních 3 minutách, pojďme. S těma pozlacenýma jajčkama to musí padat. Aspoň jeden kill. Jinak fakt už nevím. Zase 70 000 minut za bitvu. Přitom stačilo, aby na ten kopec tam někdo jel prostě. Ale ne, všichni čuráci, včetně stovky retardované v ignoru, prostě musí jet spodek. Držet si tam baráček, který je prostě absolutně zbytečný. No,
máme Evena proti sobě, tak doufám, že to je nějaký rajčák, co si to jenom dal za prémko. Teďka těch 7 dní prémka, co si můžete dát. Za prémka premiáku. Tanku. Za 200. A LC Even má v piči. Jsme poškozený. Mám trošku. To ještě má furt stán, jo. Co, chlapče, stihnu tě. Tady na splash. Ty máš tady kolik hápek? Máš moc. O! Oh, vyřešené. GG. Tady zkusím pomoct tady těmhle chlapcům. Jak je to teda, jestli je to vůbec možné v silách. Tady 92 tam sklopit někde, něco. Budu se hodně couvat. To bych zabil spíš toho škrt. Reinka. Tam jsi taky nalepený. A je to chytej o zeď. Dva jsme za 300. Rolik. No. To tady vypadá nahoře. No to je... se z toho post dobře. Kdyby se tě někdo spotnul, bylo by to super. Chlapci naši se tam přestřelil s heavinama úplně zbytečně. Klasicky. 40 Vítko, vymaž ho. Bože. Dobře ty, dobře škorpiku. Nemůžu tady na ty Mongoly. Můžu. Nemůžu. To je spíš už na ústup. Protože E100 se 140. Navíc tam nebyl dobrý úhel, tam byl ten kopec přede mnou. O, nebo spíš možná útok než ústup. Musím lajolovat sem. Takže kopec máme my.
Tam na ty rajčáky zatím šutrem nemůžu pořádně, se furt posouvají dál a dál, takže kdybych... No, teďka kdybych stál tam, kde jsem stál původně, úplně na začátku bitvy, tak bych to tam vyřešil. Nejezdí na ně, pro boha. Přitom by stačilo, kdyby ten jeden idiot stál v tom kepu a kepoval. Kolik máš HPček, tam jedeš? 30 HPčkový tank, jasně. Ty se s 1390 prostě půjdeš přestřelovat s ISMkem. Přesto tam nemůžu kurva střílet. Pojď, no, vyřešené. Tak, už mám 33% winrate za dnešek. Super. Nečekaně prohráli, ute si. Idioti. Nemusí do odřadu. Tak zpátky tady téhle blbosti. Jo, desítky. A já měl za to, že když člověk hraje jako tank poprvé, po druhé, tak by mi to mělo dávat nějaký rozumný matchmaking a ne rovnou desítky. Samozřejmě tam baťácká artina, tam mě sklepe jako na zásobník, protože prostě mě bude hajtovat tady z vršku. A to bude dávat za 300. Ne-li víc. Na kopec se nemůžu. Na střed je to sebevražda, tam je sklepe arta, ale tak je to tam, no. Co náš scout? Jseš dement nebo jsi idiot? A nebo obojí? GG. Takový ten druh tanku, co s ním můžu tady úplně krásně si hrát, že? Určitě. Na férovku. S tou somou nevím, jak se tam jako... Je to dobrý nápad. Tak pojď, dostaneš dartsky. A tam se nesklopím dělo, že? No jo, tam už je centík.
No jo. 4, 3, 2, 1. Pošli mi to do chodu. Tak mi to bylo vysvětleno, že tenhle tank jako tady nemá co dělat. To pěkně odsouváme. To všude svítí nějaké tanky naše, ale Arta je přesně namířená přesně tam, kde si člověk myslí, že bude namířená. Nepřekvapila. Že si otočím prdeli, že až budu utíkat. Ne, tam nikdo není, tam ti to nepomůže nikdo. Pomeň. Co, kartáči, spotneš mě? Sednu se pětka mi spotne, co? Ne, OK. Ha, jo, já jsem mu spotnul, jo. Dobře. No. Tady se nachystám. A budu nachystanej. Všichni klikají na mapu, ale nikdo nic nedělá. Čím to asi bude? Ještě nějaký dobrovolník, co by chtěl klikat na mapu? Ale pětka teďka zařve. Chariot jednou umřel. Kde jsi umřel s Chariotýrem? Dobře. Rozsvítí se tam někde v lese. Ok, chce už být dobrý retard. Nábojů to má dost. Dáme nějaké blindy. Umírá, jo, baťák tam spotí, no jo. A teď, jasně. No evidentně se mi dneska bude vyloženě dařit. Že ty týmy jsou opravdu kvalitní. Tam to posílá Arcka. Škorpiku, tref toho Šulina. Tady ještě pan Emil. No, tak to asi počkám, už to už nemá smysl nic řešit tady v tom týmu. Tak pojď, rekt. Jako frda na kopci. Hýtečky na mě. Zasyčelo, no, sláva. Dream Team. Vyloženě. No, nazdar. Tak za každou takovou bitvu, kde ten tým nebude schopný ničeho, tak prostě budeme klikat, no.
Já jsem si to nevymyslel. Teda jo, ale... prostě... dneska bude winrate tak jako 30% maximálně. Venko tak 1500. Jo jo, a to je tak, když člověk chce jako zahrát si s tím premiákem, co nafasoval, aby si s ním zahrál. Hlavně když ten premiák je úplně na hovno. Takže co, Hoši? Kdo půjde doprava? Ty vole, tam jedou aj tanky doprava. Není možné. I heaviny některé. Ne. To vypadá jako, že bychom tam mohli něco zahrát na té straně, co, Hoši? A nebo se mi to jenom zdá? Jo, ona zase rupne teďka pro změnu, rupne ta druhá strana, tak jo. Toho Pantera tam někdo smete z těch TDček vykempených. Že by potom někdo střílel do piče. Chlapci. To se jen tak nevidí. Čekal bych, že tam budete na té druhé straně, ale jako, no, nepřítel se utopil, taky řešení, no. Přece jenom je těžké se utopit na této mapě, co to umění. Tak co, můžu to na vás vůbec střílet? Nebo strašní schování? Za 60, dobře já. Tak dál. To LCčko se mi nelíbí. Ještě mám 15 sekund, aby něco vypnul. Co? Říkáš LCčko. Hodné LCčko! Další zářez. A jak ta rána pěkně sedla. Ani to netrefilo toho našeho Mongola. Přitom s tou Artinou stačí jenom sedět na tu mapu. Pak člověk ví přesně, co se bude dít. Jenom za 500. Ale 12 se stane dobrých. Nějaký zmatený tady ten FVčku. Ale vyloženě. Co tady máme? Škorpík je mrtvý, Udisa zhasla. Centík se vypařil. Dýdy.
Tak co? Letí ti tam. GG. Tohle je tým. Dokonce věděli všichni, co mají dělat. I Levé věděl, co má dělat, že pak prostě má vypadnout z té báze. Aha, Petn to tam potáhal trošku. Jsi zhrál dobře, no, Petník. Co mi píše tady? Já jsem se snažil. A ty seš čí? Já nico. Škorpík, no. Se snažil, já jsem se snažil taky s tou sračkou. Ale půlka týmu se nesnažila, se dívám. To je 5400 damage. Konečně tam nejsou desítky. Jenom je tam Oho. A Škorpici a VZ a všichni a Arcka. Asi se půjdu podívat doprava. Tak dobrá, doleva, ale tady jak si dělám, tak je to tamhle vpravo. Přitají se přestřelovat jako s Ohem. Asi moc smysl nedává. Aspoň vyzkouším, jaký to má sidescrap, jestli to vůbec nějaký má. Teďka nejsem jistý. Dvanáctka, Škorpík, Lorena, Prožeto. S Tvarckou jdeš kam, tak aby tě spotli hned, nebo až za chvilku. Škoda. Vrtulníky, everywhere. Naše trojka se toho vyloženě nebojí. Bohužel se obávám, že mu to sučko brzo vysvětlí. Jo, jak říkám, není to žádný rychlík, toto. 112. Ne, až někam dojde, to tam bude mrtvý zase. Tam to bude se asi za ním víc, nebo střelí z boku. Jo, oni ho střelí z boku. Co musíš totiž chlapče rozjet. Aha, jich tam je opravdu víc. Ale teď jdi do prdele s tím lightem. Ale... Proč všichni furt do mě jenom? No toho škorpíka tam nezabili. Taky pomáhá hodně. A jo, on tam totiž není vidět. To bude taky žužo.
Ale náš tým aspoň, no, aspoň něco, když už nic. Prostě čekal jsem, že ten tank má jako nějaký pancíř, ale opravdu moje očekávání jako se neslučuje s realitou. Máte to křivej tady. Tak ho zabíte, ne? Nebo jsme zase schovaný za tím bordelem? Tak ale aspoň to zdublím tady ten šmejt papírovej. Doufám. Hoši, s tím LCčkem, prosím tě, rozjeď se tam. A zabij to. Ale to bychom potom po tobě chtěli moc, že? S LCčkem se rozjet a něco dělat. Třeba jako bych chtěl moc, aby se to dělo nejen, že trefovalo, ale i dávalo damage. Damagečka. Za 200 hečkem prostě. Bože, to je špatný tady to. To je tak špatný. Nazdar Filipe, nebo Petře, nebo jak to chceš. Ale asi jsem stihl ten jeden kill, že do toho Patriota během prvních 3 minut. Aspoň něco, no. Kam je to prostřelování? To je do boku, to je taky do boku. Protože těžké se uhlovat, jako dávat si sidescrap, a ten to dá na vanu. Asi bez holdownu jako nic, no. Asi nebudeš vidět, co? Zakepuju, aspoň 2 bodíky, prosím. 2, 3, 4. Ale přežil jsem a vyhrál jsem s tímhle tankem. To je důležité. Třetí třída. Ani ne za svoje HPčka. To dáme znova. Jo, zpátky do desítek. Tam to patří. Ty osmičkové premiáky prostě do těch desítek patří. Tam se úplně vyžívají v těch desítkách. O tom žádná. Že to má vůbec pené. 198, 260. A se dvě artsky. Jupí.
Tady nacvičuješ 113,90. Se těším, až mě tady ta 13,90 spotne teďka. No, trefit se, to bych chtěl se trefit, ale. Ne, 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 ne. Chceš popojet kousek dopředu? Co? Reina nám umřela. Taky brzo asi umřu, až tady jenom je to 13,90 vyjede. Je, ty jsi byl moc nízko. Tak jo, tak se zatáhneme za šut za to, za křovíčka, ale ještě netrefovat. Protože to je to nejlepší, co můžu dělat, netrefovat. Damage. Los? Nespotl, hodnej. Umřel jsi. Mám kill! 2 sekundy před koncem, super. Šťastný to člověk. No, kdo kempí. Možná někdy i vyhraje. Když zabijou toho skauta. Ještě někde Emil. Jo, trefit se do baťáka. To by bylo žužo. To by tak pomohlo všemu. Se hned všem hrál líp. Bate, pojď, pojď se do mě vysázet, pojď, neboj. No, ty jsi ještě tamhle. Tak co je, Mila? Tak co je, Mila, pojď. Vím, že po mě chceš střílet. Ne? Nechceš? Tak ne, no. Jo, Artinka po mě chce ale střílet, tak to je super. Kde je ten Emil do prdele? No jasně, já s tam odjedu a teďka mi tam přijde na zlatém podnose prostě baťák. Mohl bych dát 360, 380 a já dám 280. Žárovka už mi dávno zaslá, ale teprve slyším zvuky. OK. Jsem se tady seknul, nebo co do prdele? Já jsem si myslel, že Emil má ještě HPčka, on je nemá.
A dobrý tým. Nemůžu si na ně stěžovat. Zahráli to prostě tak, jak se má, no. Na APčku to má 198, na goldu 260. Jo, zabiju už toho Conquerora. Už se vidím v další bitvě, jak tam budu zase brečet. Jsem mohl si nakepovat, jo, kdybych to viděl. No, to bych stihnul, kdybych věděl, že to budou zabít hodinu. A stejně jsem to stihnul. Dva body. No za tohle nebyla třetí třída. To jsou věci za dvě rány. Nebo za tři. Ale 28 tisíc čistého. Přežil jsem. A pro změnu desítky. Mě zajímalo, kam se všechny osmičky poděly. Na to za to náhodou nemůžou ty tanky s omezeným matchmakingem. Nebo nedej bože devítky. Tady budeš taky trpět s tímhle křápem. Co tam je? 400 účko. Jaké devítky? 95 s grillem. No jo, a škorpici. A 95 Suicidal Angel. Sebevražedný anděl. Tak jako já myslím, že 34, jako s 34 nalítaných přes 2000 bitev. 34 byl můj premiér, do kterým jsem vygrandil půlku desítek, že? Kreditově. A 34 je boží stroj, nebo býval boží stroj. Teď už nevím. Vidím toho grilla? Asi ne, co? Co s náma jde? Škorpik, Lorraine? Jako tohle rozhodně se nevyplatí kupovat, tohle je prostě šitka. Když už člověk chce utrácet za prémiáky. Existuje mnohem lepší, třeba i blbý levé možná podle mě lepší, protože aspoň něco dýmne. Lorraine tady máme. Pantera to asi prodala mírně, řečeno. Tam, že jsou tam dva tanky, jo, a čeho se bojíte, jo. Aha. Možná tohohle, že to neprobíjíme. Co, šisté nachystaní? Mám to rozjet. Ošijala. Střílet, střílet. Bacha na taj toho, jo? Bacha. Škorpiku. Neblbni, jo, dostaneš. Jo, už zase nemám hapka, to je super. Dostáváš a nic nevidíš.
Já bych na to viděl, kdybych mohl vytáhnout ho nahoru. Teď dostanu za 500. Štěstí ne. No, kdybych stál tady, udělal bych líp, no. Tam nevidím. Jo, by si našel kamaráda se zásobníkem. Možná neděláš špatně. Zpátky. Dobře, Ložku, dobře. To už tak super není. Jsi na mě piknul, jo? Ty jsi takový hajzl. Zapnu tak, aby na mě nemohla Arcka. A to vždycky jsem nějak relativně safe. Samozřejmě mě to něco zabije, protože náš tým to nedal. Jak pancer se vydal pod kopcem. Tak si na mě věď. Jo, ty máš hity, ty se neptáš. Jsi spojí mě, nabil hity, no jo. No, tady se budeme ještě jak zabil tu škodovku. Doufám. Super, a jdem zase kliknout. Tak jako 34 nesmí hrát face to face, 34 se hraje na hooldown. To je pravda, že teďka to s 34 asi už není to, co bývalo, protože ty mapy jsou úplně překopané, ale jsem to hrával já, tak se dalo stát na hooldown, no prostě mohl si člověk si povodil desítky úplně bez problému. Jo, takovou mapu nám to vybralo. A full desítky. Aspoň, že to nejsou žádnou JLCčka. Něco ještě rychlého, nějakého nepříjemného, nemají. 6, 2, 5. Až ty nepříjemný budou ty FVčka. Jak to tady budou nepřímě vypínat, ale my taky máme nějakých pár FVček. A ještě máme mě. Třeba se aj trefím. Takže jdeme sem. Chtělo by to vypadat nějaký févo a na začátku, ať má radost. Ať může brečet. Chtělo by to taky možná chtělo nějaké spoty. Grill, okay.
nic. No, taky střelit za kopec s tímhle, taky jako docela odvaha. A tady jsem viděl někde spadnutý strom, tady je spadnutý strom. Pancer. No jo, ty půjdeš, doufám. Cože? Tak to, panáčku, no, tebe. Třeba tě netrefím, no, taky pomáhá. Aha. Tam si zajdeš a tam já na tebe střed nemůžu. A jak pan srtě dinga, protože jsi prostě veze to. Máš stán, tak ho zabité. Ať mám aspoň body. No, dobrý. Se to nabíjení, ale kurva dlouhý. Tak se si tak sobě hoší, nebuďte svině. A to by to... Jo, jo, super. To jo. To jo, o tom neříkám nic, ta přesnost. Hlavně, že mě to... nedávno to ještě hitovalo APčka a přesně za jízdy ještě navíc. Relík. Kolik mám, no, čas mi vypršel. Tady se mnou vypadá špatně, co? Nemůžu. Tak si zasní. A zahájíme ústup. Takový velice rychlý. Ale má 20 HP, kdo píče, do 50. Taky jsem, co, že tam odjížděl. No a splash za 50, ještě mi řekni, že jsem mu nechal 10 HP. No tak tohle asi vyhrané nebude. Plný večer. Podletí ho to, že? Já ho ani ne... Ani na splash jsem mu nedal tomu hajzlovistu. 54. 62 teda. No, tam jedou tanky.
Nepovídej, fakt tam jedou tanky. Ty máš ale postřeh. Dobrem, kde je tady bečera. Ta přesnost. Ta přesnost. Naštěstí tam je ten splash, když už nic. Pěkný výmaz. Tam máš protistřepinovku 100%. Škody. Za 600 jenom. No jo, prasátko. A se říká, že tam ty 90 vojky nestřelili, oni tam na ní střelit nemohli. Dobře. To neděláš dobře, to neděláš dobře. To neděláš. Kdyby zůstal tam, kde jsi byl, tak bys dělal mnohem líp. Zpátky tady k tomu křápu. Chrysler K. K jako křáp. Jo, no, tak Kačenu jako s tím si může rozloučit, my jsme tohle vyhráli, tak Kačena s tím LCčkem nás tam rozmrdá všechny. Nazar celebrosy. Máte tady vůbec někdo tady tu křápovinu? Ať v téhle nebo v té druhé variantě. Já to prý budu hrát tady na Huldown. Už se těším. Na našich... Jako, je fajn, že většina našeho týmu jela na jednu stranu, ale... Nevím, jestli tam něčeho dosáhnou, jako tady tihle chlapci zrovna. Charioteer, T25. S tou škodovkou už tu šanci promeškal jako docela, ale jsem rád, že mi předsvítí, jestli dostanu nebo nedostanu. A co mě jako spotlo? Jo, pan Charioteer. My jsme se museli do panáčka Charioteera ale trefit někteří.
to by mohlo být dostatečný úhel krytí. Tam se to nestřílí rozhodně. Jo, takže ty se neptáš prostě. Tak, myslel jsem si, že jako tě trošku ustřílím aspoň, ale... Ne, a Shadow Eater tam začal střílet heše, takže taky nic. A jo, až mám půlku API v prdeli, super. Jo, R25 ho na jednou páře. Ven. Ale ty jdi do prdele taky. Jsi trapnej. No, tady mi bude střílet se druhý čurák, ale z druhé strany. No. Je to sračka prostě. Člověk nemůže dělat nic, ale nemůže se nikam... No radši to, protože to než tohle, protože to má aspoň nějaký, no jasně, určitě si to budu kupovat. Protože to má aspoň jako nějakou výhodu, jako ten zásobník a rychlost, tohle nemá nic. Ono nemá nikde pseudopancíř, který tam není. Jo. Takže zpátky do klikače. Jako nevím, jestli to nerfovali, nebo ne, ne, nevím. Já měl za to, že to prostě něco jako bylo vejkáčko, že prostě si stoupneš a můžu už se nechat střílet, ale evidentně ne, no. Evidentně ten tank hraje nějak jinak. No, co náš tým? Tiger Sniper. Klasická artilářská taktika, začít couvat. Super, takže se začnu předpokládám přesouvat do druhou stranu asi. Jenom do 300. To neděláš dobře s tím Evenem, jako těžce to neděláš dobře. Přežij. No jasně, já mohu zumřít jako. Kolik mám ještě? Minutu 30. To abych tady doplnul nějakýho šmejda. Ty si s tím TVPčkem docela věříš.
nevím. No, retináři, no, se chce po výstřelu okamžitě začít hýbat, ale... To... Já vím, ale to těžký, no. No, to je 7. No, 5-7. Co všichni zalezí za těma barákama? Pěkná rána. Samozřejmě mohlo to být lepší, ale tak nestěžuju si. Stejně už teďka nic zapít nemusím, protože mi skončil časový limit. Čtyřko, co se ještě chceš tady schovaný, no, tak to by ani střed. Až škorpiku. Jsi tady taky schovaný, ale... Ale mohlo bych tě pozdravit. Vítej. Nic, no, ale tak asist. Asist se taky počítá. MS3 trošku si nevšímá té G7. Chlapče, tady máš G7, vole. Blbečku. Ale, textura rozbitá. Blik blik, madafaka. Asi nová fičura. Celebraci zatím jsem nějak nepozoroval, že by to mělo nějaký pancíř. Ani ze předu, ani z jiné strany. Jo, ty tam zhasneš. Jasně. Co tam jdeš dělat, vole? A neříkej mi, že ty škorpici ho nezabijou, to sedmo. On ho nezabijou, protože jde trak, vole. ...188 doléva s 92 goldovým hečkem. Vyváženost sama. Co, máš stan? Nemáš stan, ty jsi odjel, ne? To je hajzle. Tady mám barák. To si zabiješ. Hej, pod tím doulem už bych tě mohl splashovat. Jestli mi ti teda nezatlačí úplně nikam do prdele.
Jo, ono je tam ještě baťák, tak to pozor. Já jsem myslel, že už je konec. Tady jsou ještě 4 tanky. Co, trojko, pojď, nebuď blbá. Ještě ne, že to zase poserete, ty jo. A jak řekl, tak posrali. Jo, na 34 se vyzdechali všichni. Proč ne? Nemáš kolik těch HPček, tady ty Mongole. Plné ještě. Ještě spotneš. Fakt mě to začíná srát, ale chlapci. To neděláš dobře s tím Arctigrem. GG. Opravdu dobrá práce, hoši. Vyhraná bitva. A ne, jak to posrat, va. Ty tam jdeš dělat co pro boha, tady Mongole. Co točím, no? Pojď, zabij mě, paťáku. A třeba sem. Zajímavé, že tady mu to nedělá. A tady to dělá. A tady to nedělá. Jo, ty se tam schováš, no jo. Jako tady... Ty čo, co to tady zase za bordely. Tady píšou, že to má mít pancíř. 152 předu, 101 z boku, 76 zezadu. Ale jak si jako i pod těma úhlama, ještě když na to hodí sidescrap, tak ten pancíř nějak nefunguje. Ještě navíc proti desítkám většině, že? No, ne, devítky, není možné. Že běhal na rajčáka na pláž. S retard tankem na retard stranu. Bude type, no, s ním se přesovat nebudu. Co tady mám jako dělat? Já a pojedu na pláž, já to mám v píči. Let's get this show on.
hru na... No, jede tam Somua, tam kliká, je tam Oho, tam jede. Všichni tam pojedeme a všichni tam vyzdecháme, bude to super. Hrajem to na rajčáky, protože prostě můžem. A všichni z kopce. No, jasně, dívejte se na to, celý tým tam jede, vole. Tak vědu s něma, protože to potáháme tady. A ještě to pozladím. Tady vyhrajem, anebo taky ne. Bože, to jsou dementi toto. Já si dělám srandu, oni to fakt berou vážně tady ti. To napadlo samo, sami od sebe je to napadlo, to Oho tady, no jo, to tam stihne všechno dojet. Tam taky je nějaká devítka. Ne, prostě takhle dva týmy retardů, ty vole. Všechny devítky, aha, tak jo. Proč ne? Jako nestěžujem si, máme v piči. Dáme hečka, si nám musím nahodit víc, protože s těma hečkama aspoň budu dávat nějaký damage. Už jsem sarko, že za 510. Roaming speed! Jste mi ho mohli nechat. KV5 proti T95. Myslím, že znám vítěze. Taky myslím, že znám vítěze i té bitvy. Když jako ještě se to dá nějak uhrát, no a akorát by se musel někdo začít vracet na bázi. To škorpíkla za mnou, nebo ne? Co je to tady za tank? To je jako vážně, hoši. Sláva. A prohrajem to nečekaně. GG. To je schoval, že? Tak ty jsi to vyřešil s tou V6-kou vyloženě.
Vlastně to nestíhám. Hleda by mi ta šestka přidala předělo. GG, retards. Ah, jo. Co náš tým? T10ka. Ty jsi to zahrál velice dobře. Velice, krása. Jo, jo, hlavně, že jezdíš na pláž, vole, idiote. A ah, chtěl jsem standard víc heček, že? Méně APček, více heček. Jo, 2684. To úplně krásně prostřelím s kamákoli, třeba možná ze zadu, když budu mít štěstí. Nebo respektive, on mě prostřelí kamkoliv, ten se na mě ani nemusí dívat a prostřelí mě. Jo. Ještě z téhle strany, kde já nemůžu hrát na tu blbou věž. Tak co další, jo. Další prohra, co? Tiger 2? To ještě někdo fakt hraje? Tiger 2 původně známý jako nejlepší tank druhé světové války a ANEP zvaný nejhorší osmička ve hře. Teda, hned možná po tomhle. Tiger aspoň možná někdy něco dingne. Víš, no, to taky není pravda úplně. Je to papír. Pryč jsou ty časy, kdy to prostě byl OP stroj. I tady v té hře. Nepřibyl tu barák? Třeba baťák. Jsem tady spotl nějaké tanky, se dívám. A to jako se netrefuju úmyslně nebo náhodou. Aha, dobře. Se neptáš, co? Bych řekl, že to nedělám dobře. CVčko to vymazalo pěkně. A ho probil! Stihnu to nabít a dám mu ten roll. Nedám, musí mi to vyžrat. Ale tak, aspoň zabili jsme tady tu šmejda. A jako fakt se tam nebudu trefovat do těch tanků. Opravdu. Táčím. Jdu se přesrat s devítkama, protože osmičky netrefuju. No, najednou si s touhle osmičkou musíš vědět, že? Dobře,
Petře, čas na Hčka. Chytej. Ani ten detrak jsem udělal, že? Chytej. Měl schytat. Ty vole, kdyby do mě nežduchal furt někdo. Leve se neptá. Konečně mi něco dingá. Tak co, dáš mi za 800, jsi nachystaný? Třináct jedna, jo. To 2590 ding. Jsem jak se nepochopil. A Tigr to přežil. Kde je? Skoro s plnýma HPčkama. Tak základ byl, že jsme zabili tu 268, že tam najelo, ale jak pak už, že jsme se na něho ve tře vrhli. To je základ prostě. Bezarecky, aspoň že něco. Když už nic. Tady je Polák, IS-3, IS-6, ISM-ko, 263. Škorpík, škorpík, čariotýr, nějaké metko, lightko. No na té druhé straně, jestli tam pojedou ty metka jejich, tak moc šanci nemají. Tak předpokládám, že Petr se půjde podívat na nás zblízka. Tortoise. Co? Překvapí mě někdo tady? Ne? Dobře. Spokojenost. Máš detrak. No tak jeď. Škoda, že ho tam smazali toho škorpíka.
ty jsi nahajčkovaný, tak to jo, tak to nic. Z toho se přesá neodlám. Tam taky někdo střílečka. Já i prostřeluju. Je to pravda jako z boku, že? Ale... Tortoise, ty by se z toho bát nemusel, ty by se mohl rozjet normálně. A celé to tady zrechtit. Tortoise, tak to dožereš, že? No jasně, do mě, proč ne? Taky si do mě vystřelíš. Já si do tebe dingnu a naše devítky, no rozdělí se aspoň něco. Tortoise, nejstujte mi jak tvrdé I. Pojď se vaše strojkou. Nevybíjte, nezabijte mi ho. Ne, já mu nechám 9 HPek. Já mu nechám prostě 9 HPček, abych neměl ten kill v těch 3 minutách. Bože, bože, bože. Stranu jsme vyřešili. Jest, česka si hraje na tuhý pancíř. Jo, 3 hvězdičky, jo. No. Tak, jako když si stoupne takhle, tak je jako docela v pohodě. A nikdo mu nepomůže revolverovi. Ale že stovir, no jo. Když mám mlad, že? Když máš je, tak kempíš a když máš si stát, abys měl víc XPček, tak, tak se rozjedeš, skepu. Ale vyhráli jsme. Má 2500 damage. Třetí třída. Třetí třídu jsem měl za to, že jsem neměl nic. Bezhrdsky. Tak jo, já jsem rád, to mě vyhovuje. Akorát bych řekl, že asi špatná mapa. Strana ani tak ne, ale ta mapa. Pojď na střed. Co tam mají? 438 nějaký. A nebo tam si stopnou za bordel. Hill fast. Řekl mod 1. A jo, pojedu na kopec. 49, ty se jdeš schovat na balkon, ne? Jako vážně. Opravdu. Opravdu se jdeš schovat na balkon. Good job. Ne, 49.
Naši dobře se střílíte vlastní. Dobře vy. Jen tak dál. To je ty FPS-ka, ty jo, co se děje pro boha. Máš tam hity už? Nechci blokovat, ale taky tam nechci vyjíždět. Snad dokážeš pochopit. No jo, 430, nikdo tě tam neotravuje. Jako s tou 112, jako je super, že tady seš. Ale mohl bys něco třeba začít dělat. Takže jenom mě blokovat. No, se tady taky. Choď do piče s tou 112. Ale ten má víc štěstí než rozumu, tady ten šašek. Ne, prostě tu 54 já netrefím a nikdy bych se posral. Konečně. Ne, nedám roll, proč bych dával roll? Úspěšně prohráváme. Konečně jsem si dostal jednu výchovnou. Já furt, že je to devítka, ale to je 8. Ne, je to devítka, ale... Má tam nějaký malý dělo, či co?
Trvalo to, ale konečně jsem chcípnul. Tam vzadu zase vymýšleli, co za schovávačku tady. Jo, máme tady devítku schovanou. Tebe jedině zachraňuje to, že ta 2500 má je úplně má retard pancíř. Tak retardovaný pancíř, jako ty jsi retard. Do věže, pojď. Ne, proč bys mu střelil do věže, když ho můžeš zabít? Mám tady tanky, tady máš. Bože, to je idiot nějaký zase. Ten, kdyby tam byl nahoře s náma, tak tu 257, teda 257, 705 vysyká, úplně easy. No to je on, ne teda. Jo, já mám 2600 damage. Škorpik 0, jak tygr 0, prototyp 0, no jo, a co mi tady píše? Aha. To bude ten škorpik z toho Westfieldu určitě. Že jo? Přiznej se. Že seš to ty. KKK. 263. Lol. Na takové věci se nedá jinak odpovědět než s prostým slovem. Když si tam najezdí prostě bokem a svítí tak jako co chce. Může být, že jsem si šel zabít tu ISM-ku. A ne, že ho, kdyby ho zabil, tak bych to přežil. A já jsem si říkal, toho netrefím, ten se mi schoval. Ale člověk je vždycky potěší, když mu retard napíše do garáže, protože člověk to dobře zahrál, no a on ne. Není arcka, to je pozitivní. A tím to asi končí. Kdyby se šel přes 30, škorpikem, VZ-em a jak ty jde, tak jo. Nebo taky možná spíš ne. Ale tady nic není, tady jsme 3 osmičky. Pade kilo. Tam je. Ale taky by ho mohli nechat.
Tyhle, ten baťáku, ty vole, neumíš řídit? Jsi ho po druhé naboural, ty. To nevím, jestli je dobrý nápad tam teďka najít, že chlapče. Krásný amorek. Já si říkal, dám si ho na trek, ať ho nastřelí a pak ho já dopnu. A ten baťák je fakt blázen. A proti slabým osmičkám to jde, no, se to hraje. Ale levé, ty vole, kam je propaluješ pořád, jo? Ještě je zoropnu. Škorpík mě ringnul, hodnej škorpík. No, tam se netrefí, tam to se neprobíjí zase sučko. A druhá strana se kletně protahala, se dívám. Dobré, 2500 má, no, dobré, to tam. Jo, mě zase, ano. Zpátky. Ručku a 4 terečka, no, to je super. To ještě to veze to nesvítilo. Já nechám APčka, tu ručku, protože je znám. Tak pojď do mě, vole. Dobře, super, takže tam to zaslo. No. Takže vyřešená. Nemusíme už snažit o nic. Prohra. GG. Ale já mám svůj kill. Se otočím. Schovám se tam do dělíku a budu čekat.
Nemyslel jsem tam dělík, utopím se, nebo to stihnu. No jo, ty jsi tady s ručkem. S 50 HPčkama, ručko, vole. Se ještě malý šmejde. Jo, kamaráda. Škoda, že jsem nedoměřil trošku díl. Nepovídej, fakt tam jsou tanky. Kde jsi ještě hajzle? Jo, jo, GG retards. 3-6, jo? By mohlo být M-ko na tenhle tank. 3-6, 3 kily. Co? Ani třetí třída, ne? 4000 damage? Jako vážně? I kartážně ale víc. Jo jo. Ta hra je, funguje tak, jak má. Vyloženě. A tímhle bych to ukončil, protože teď jako už mě to fakt nebaví. Po 2 hodinách hraní tady s tím sračkovým Chryslerem. Chrysler Cripple. Nic jiného to není. Cripple Chrysler. Takový jazykolám. Je to sračka. Takže nikdy více. Pokračování v neděli.